Česká televize uvádí australský dokument. Svět zvířat. Neuvěřitelná přehlídka živých zázraků přírody. Fascinujících, impozantních, houževnatých a starostlivých. A taky vynalézavých, bojovných, podivuhodných, ale vždy svých. To za odborníky říká ženský hlas. A tak se vydejme tentokrát i trochu vědečtější stopou do zvířecího světa, objevovat jejich minulost, přítomnost i budoucnost. Jsou pozoruhodná, úchvatná. Někdy ohromující, až okouzlující. Prostě mají svůj svět zvířat. Část třetí. Plazy. U mnohých lidí vyvolávají strach. Představme si je. Šupinatá kůže vetřelce, zdánlivě chladný, prázdný pohled, mocná energie. To vše způsobuje, že jsou vnímáni převážně negativně. Ale za hrozivým zezřením těchto prastarých živočichů se skrývá mnohem víc. Plazy jsou i starostliví. Jemní a zranitelní. Jejich největší skupinou je řád šupinatých, zahrnující ještěry a hady. Představují 95% všech plazů. Tito živočichové s proměnlivou tělesnou teplotou se plazí nebo chodí po čtyřech po všech kontinentech s výjimkou Antarktidy, v jejímž mrazivém klimatu by nepřežili. Hadi a ještěři se přizpůsobili jak suchozemskému, tak vodnímu prostředí. Přes 10 000 známých druhů tvoří mimořádně velkou a různorodou třídu živočišné říše. Lidé mezi nimi viděli ďábly, příšery i draky. I taková jména si v různých jazycích vysloužili fantastičtí členové této pozoruhodné skupiny zvířat. Stejně jako peří u ptáků a srst u savců, o plazech vypovídají mnoho jejich šupiny. Tyto tři skupiny plus obojživelníci a ryby tvoří podkmen obratlovců, jejichž společným znakem je páteř tvořená obratly. Představují asi 5% všech živočichů. Aby mohl být obratlovec označen za příslušníka třídy plazů, musí mít kůži pokrytou šupinami nebo kostěnými destičkami či štítky nebo obojím. Samice plazů kladou vejce buď s kožovitou nebo s tvrdou skořápkou, jen některé druhy jsou vejcoživorodé.
Plazy jsou takzvaně studenokrevní, což znamená, že nedokážou regulovat svou tělesnou teplotu, ale přejímají teplotu okolního prostředí. Třída reptilia neboli plazy má 4 řády. Krokodýly, aligátoři, kajmani a gaviálové patří mezi krokodýly. Další skupinu představují želvy, které se dělí na mořské a suchozemské. Třetím řádem jsou starobylé novozélandské hatérie. Přestože vypadají jako ještěři, tvoří samostatnou kategorii. A konečně největší skupina šupinatí, nazvaná podle pokryvu těla jejich příslušníků. Řadíme do ní ještěry, hady a dvouplazy. Řád šupinatých zahrnuje tisíce druhů, které sdílejí dva společné znaky. Za prvé, tito plazy pravidelně svlékají starou pokožku. Hadi se jí zbavují v celku. Ještěři ji ztrácejí po částech. Za druhé, jejich čelisti jsou volně spojeny s lebkou jedinečným způsobem, který jim umožňuje doširoka otevřít tlamu a pozřít relativně velkou kořist. Podle posledních poznatků systematické zoologie jsou ze tří skupin šupinatých nejrozmanitější skupinou ještěři. Existuje jich přes 6,500 druhů. Ještěři se pohybují po 4 končetinách. Malá hlava spočívá na krátkém krku. Mají pohyblivá víčka a vnější ušní otvory. Charakteristický je protáhlý trup a ocas. Největším žijícím ještěrem je varan komocký, pocházející z malých ostrovů u Indonésie. Dospělí jedinci dorůstají až 3 metrů. To je víc než velký motocykl. Mezi jejich nejmenší příbuzné patří trpasličí gekoni, jako například tento zářivě modrý druh z Tanzánie, a listoví chameleoni objeveni na Madagaskaru. Další skupinou šupinatých jsou hadi. Existuje přibližně 3,500 známých druhů. Od ještěrů se na první pohled liší tím, že nemají končetiny. Pohybují se vlněním svého dlouhého válcovitého těla. Chybí jim oční víčka, takže nemohou zavřít oči, které jsou proto chráněny průhlednou blankou. Ve srovnání s ještěry mají neuvěřitelné rozevření čelistí. Enormní úhel otevření tlamy jim umožňuje množství svalů, šlach a pružných vazů. S rozeklaným jazykem se setkáme u všech hadů, ale pouze u některých druhů ještěrů. Na světě existuje asi 15% jedovatých druhů hadů, to znamená přibližně každý 6. U ještěrů má jedové žlázy zhruba jeden z 65 druhů. Z hlediska mohutnosti vládne hadímu světu jeho americká anakonda velká, dosahující délky 6 až 9 metrů a hmotnosti až 250 kg. Na
Na druhém konci škály velikostí se nachází had s latinským názvem Tetrachylostoma carle z čeledi slepanovitých. Je tenký jako špageta a měří pouhých 10 cm. Třetí skupinou šupinatých jsou dvouplazy. Je jich přibližně 170 druhů. Dvouplazy mají obvykle dlouhé, tenké tělo a zakrnělé nebo vůbec žádné končetiny. Tyto podzemní hadi dorůstají délky okolo 15 cm. Všechny tři skupiny šupinatých tvoří jednu z nejpozoruhodnějších skupin živočišné říše. V rámci systematického uspořádání je biologové rozčlenili do menších kategorií. Výsledkem je zhruba 58 rodů těchto plazů. Pokud jde o ještěry, jedním z nejznámějších rodů jsou varani žijící v Africe, Asii, Austrálii a Oceánii. Stejně jako hadi mají varani rozeklaný jazyk a produkují jed. Tohle je varan obrovský. Největší australský ještěr, dosahující délky až 2 metrů, který se přizpůsobil životu v suchých, skalnatých oblastech. Varani prosluli svou velikostí. Ve svých řadách mají největší ještěry na světě, v čele s impozantním varanem komockým. Jeden z jejich nejbližších příbuzných žije za Tichým oceánem. Poušť na jihozápadě Spojených států amerických a na severu Mexika je domovem korovce jedovatého, známého jako Gillská příšera. Tito robustní plazy, vážící kolem 2 kg, se pohybují velmi pomalu. Jejich zářivě vzorovaná těla jsou pokryta neobvyklými korálkovitými šupinami. Odborně se jim říká osteodermy. Gillské příšery, odborně korovci, jsou, stejně jako varani, jedovatí. Žlázy v jejich dolní čelisti produkují toxin, který se kanálky v zubech dostává do těla kořisti. Mezi šupinaté plazy dále patří chameleonovití, agamovití a leguánovití. Leguáni jsou bíložravci žijící v tropické části amerického kontinentu. Tahle skupinka leguánů mořských se společně vyhřívá na pobřeží Galapág. Agamy se vyskytují na celém území Asie, Afriky a Austrálie. Mívají hřebínek tvořený šupinami, který se jim táhne od krku přes záda až na ocas. Řada ostnů na hřbetě a záklopka v hltanu, to jsou společné znaky všech agam. Jejich příbuzní chameleoni vynikají pestrými vzory, mají uhrančivé oči, neobvykle stavěné nohy a blesku rychlé jazyky. Většina druhů žije v Africe a na Madagaskaru. Další skupinu ještěrů čeledi z cinkovitých najdeme roztroušenou po celém světě. Tělo většiny scinkovitých je pokryto lesklými, hladkými, překrývajícími se šupinami. Mají pohyblivá víčka a široký svalnatý jazyk, jak si můžeme všimnout u tohoto australského ještěra jménem Tilikva. Tady je jeho blízký příbuzný scink uťatý. Tvarem těla a strukturou šupin připomíná jedlovou šišku. Posledním rodem ještěrů jsou gekonovití. Vyznačují se sploštělým tělem a plochou hlavou na krátkém krku. Najdeme je na všech kontinentech, kromě Antarktidy.
Mnoho druhů má průhledná srostlá oční víčka, která často olizují svým dlouhým jazykem. Dominikánská republika je domovem gekonka Sphaerodoctylus ariasae. Tento pouhý 16 mm dlouhý živočich patří mezi nejmenší ještěry na světě. Nejmenší had je v porovnání s ním 6x delší. Slepanovití je málo známá čeleď slepých hadů, zahrnující 3 rody. Tyto nejedovaté podzemní plazy, podobné žížalám, lze najít v tropických a subtropických oblastech. Ostatní hadi jsou považováni za takzvané pravé hady. Největší část tvoří užovkovití. Patří k nim asi 3/4 všech hadů. Užovkovití mají v zadní části tlamy rýhované jedové zuby. Ale kvůli primitivnímu systému vedení jedu do rány jsou mnozí z nich považováni za neškodné. Dokázali se přizpůsobit celé řadě různých prostředí. V subsaharské Africe příslušníci rodu vejcožroutů pátrají na stromech i na zemi po ptačích hnízdech. Tento lesklý, jasně zbarvený plas je vinejš červený, neboli nepravá korálovka, žijící v tropických oblastech Jižní Ameriky. Je to jediný druh svého rodu. Oproti tomu krajt existuje přes 30 druhů. Tito jedovatí hadi se vyskytují v Asii, Africe a Austrálii. Jsou to mohutní, pomalu se pohybující plazy s trojúhelníkovitou hlavou a dozadu zahnutými zuby, kterými spolehlivě udrží kořist. Krajty kobercové se maskují skvrnami zemitých barev, díky nimž se snadno ztratí v podrostu. Zatímco krajty zelené se spoléhají na to, že jejich světle zelené šupiny splynou s hustým listovým stromem. Mnoho druhů krajt dosahuje značné délky a všechny používají svá těla k usmrcení kořisti. Ovinou se kolem ní a postupně utahují své drtivé obětí, až ji rozmačkají. Se škrtiči se setkáme také v Novém světě. Jsou to hroznýši jako například anakondy, hroznýš královský nebo psohlavci. Hroznýši se sice podobají krajtám, ale jsou obecně menší a nelíhnou se z vajec. Samice rodí živá mláďata. Tady hroznýš královský s doširoka otevřenou tlamou předvádí své mimořádně pružné čelisti. Jinde otevírá tlamu další druh hada. Tohle je smrtonož zmijí z čeledi korálovcovitých. Korálovcovití jsou jedovatí hadi s dutými, trvale vztyčenými zuby, kterými vstřikují účinný jed do těla oběti. Jejich domovem jsou tropy. Obvykle se jedná o aktivní tvory s dlouhým, tenkým tělem, pokrytým hladkými šupinami. Kobry mají takzvanou kápy. Volnou kůži na krku, kterou v případě ohrožení roztáhnou, aby zastrašili útočníka. Neobvyklým druhem korálovcovitých jsou vodnáři, kteří tráví většinu života v moři. Pádlu podobným ocasem a sploštělým tělem připomínají tito jedovatí plazy úhoře. Zatímco korálovcovití mají zuby napevno usazené, u zmijovitých jsou pohyblivé. Dokážou je sklápět. Jak je dobře vidět u tohoto chřesíše. Zmijovití se vyskytují po celém světě. Obvykle mají robustnější tělo a širokou hlavu.
Známými příslušníky této čeledi jsou chřestýši. Jejich proslulé chřestidlo na konci ocasu je tvořeno keratinem, látkou, která se vyskytuje také v drápech, vlasech a peří. Svaly ve špičce ocasu třesou keratinovými destičkami až 90krát za vteřinu. Vzniká tak silný chřestivý zvuk, který slouží k zastrašení nepřítele. Vynalézavý, nápadní a občas děsivý. To jsou hadi a ještěři, fascinující příslušníci zvířecí říše. Každý živý tvor je pro přežití v přírodě vybaven instinktem a speciálními adaptacemi a dovednostmi. Plazy jsou jimi doslova pokrytí. Ještěrům a hadům slouží šupiny jako první obranná linie. Jejich kůže je po celém povrchu pokryta překrývajícími se šupinami, tvořenými vláknitou stavební bílkovinou keratinem. Toto přírodní brnění je chrání před ultrafialovým zářením. Zabraňuje poranění při pohybu po drsném podkladu a udržuje je v suchu. V mnoha případech jeho vzhled zvyšuje šanci plazů na přežití. Barvy a vzory šupin jsou přizpůsobené jejich životnímu prostředí, se kterým tak dokážou dokonale splynout. Díky přirozenému maskování se stávají neviditelnými pro predátory i pro kořist. Pokud jejich přestrojení selže, mají záložní plán. Ve snaze zachránit si život jsou někteří ještěři, například gekoni nebo scinkové, ochotni obětovat část ocasu. Tato schopnost se odborně nazývá kaudální autotomie. Odlomená a hýbající se špička ocasu predátora zaměstná a plas má šanci uniknout a nechat si ocas znovu dorůst. Takzvaně plivající kobry se brání velmi agresivně. V ohrožení stahují svaly kolem jedových žláz a otvorem v zubu vystřikují jed, který má oslepit útočníka. Zahnat se ho snaží také tím, že se vztyčí a roztáhnou svou kápy. Australská agama límcová je tímto druhem zastrašujícího chování proslulá. Plazy jako takzvaní studenokrevní živočichové dávají přednost teplejšímu podnebí, kde ale musí umět dobře hospodařit s vodou. Jejich šupinatá pokožka zabraňuje vysušování. Moloch ostnitý, žijící v australské poušti, získává vodu za pomocí svého pichlavého kabátu. Miniaturní žlábky mezi šupinami zachycují vodu, která se sráží na povrchu jeho těla a vedou ji do koutků tlamy. Jednotlivé skupiny šupinatých plazů se liší způsobem pohybu. Ještěři chodí po čtyřech, přičemž zvedají zároveň diagonálně protilehlé končetiny. Beznozí ještěři používají k plazení po zemi boky. A hadi se pohybují pomocí bočního vlnění a šupin na břiše. Další možností je plachta. Mají přednost létaví dráčci z jihovýchodní Asie. Místo křídel mají po obou stranách těla kožní řasu, nataženou mezi prodlouženými pohyblivými žebry. Při startu tito šupinatí letci napnou své kožní záhyby a vrhnou se do prázdna.
Zahlédnout je v letu není snadné, přestože je to jejich běžný způsob pohybu. Pro hady a ještěry je typické neustálé kmitání jazykem, kterým odebírají vzorky pachů ze svého okolí. Jejich jazyk neobsahuje chuťové ani čichové receptory. Ty se nacházejí v Jacobsonově orgánu umístěném v nosní dutině, kam jazykem přenášejí molekuly pachu. Pokud jde o sluch, hadi nemají uši, ale když přitisknou dolní čelist k zemi, dokážou vnímat vibrace a z nich poznat velikost a polohu blížící se kořisti. Ještěři mají vyvinuté sluchové orgány, ale bez viditelných vnějších částí. Slyší lépe než hadi. A mají i lepší zrak. Výzkumy ukázaly, že jejich barevné vidění předčí to lidské. A není divu, když většina ještěrů potřebuje barvy při komunikaci a rozhodování. Obzvlášť zaujmou kuželovitě vystouplé oči chameleonů, kteří jimi dokážou otáčet všemi směry a pohybovat každým zvlášť. Haterie a někteří ještěři jsou vybaveni takzvaným třetím okem v podobě drobné prohlubně na temeni hlavy. Parietální neboli temení oko je orgán citlivý na světlo, který zaznamenává změny jeho intenzity. Když například nad plazem prolétá dravec, zachytí stín, který vrhá. Někteří hadi vidí i ve tmě díky těmto jamkám po stranách hlavy. Jedná se o receptory tepla, které registrují infračervené záření a umožňují hadům najít teplokrevnou kořist. Tyto adaptace pomáhají plazům přežít bez ohledu na to, jaké prostředí si vybrali za svůj domov. Plazy se po planetě Zemi potulují celé věky. Pátrání po jejich původu vede pod hladinu moří k těmto vodním živočichům. Před 400 až 500 miliony let převažovaly mezi obratlovci ryby. Dalším krokem k moderním plazům byli čtyřnožci neboli suchozemští obratlovci. Včetně primitivních obojživelníků. Z nich se vyvinuli tvorové podobní plazům, například rod Hylonomus, který žil na planetě přibližně před 312 miliony let. Vědci se domnívají, že to byli jedni z prvních živočichů plně uspůsobených k životu na souši. Kladli vejce se skořápkou a měli silnou kůži, která chránila jejich těla před vysycháním, takže byli méně závislí na vodě a mohli se odvážit do suších oblastí. Posléze se tato skupina rozštěpila na předchůdce savců a plazy. Pro plazy to bylo období velkého rozmachu. Existovalo několik hlavních linií. Želvy, ještěři, hadi a archosauři. Z archosaurů se vyvinuli krokodýly, létající plazy neboli ptakoještěři a dinosauři. Ze šupinatých se jako první objevili ještěři. Nejstarší fosilní nálezy pocházejí z doby před 220 miliony let. O milion let později je následovali hadi. Nalezené fosílie tvorů obývajících starověké oceány vedly vědce k teorii, že jejich předky byly vodní ještěři. Ku podivu hroznýši a krajty jsou považováni za nejprimitivnější žijící hady. Důkazy, že se vyvinuli z ještěrů, lze najít v blízkosti jejich ocasu. Drobné kosti, překryté svaly, jsou pozůstatky zadních končetin.
Z dnes žijících druhů plazů mají k ještěrům a hadům nejblíž záhadné hatérie. Jsou posledními příslušníky pravěké linie sahající až do období jury. S plazy mají společné předky také ptáci. Vše nasvědčuje tomu, že pocházejí z linie menších druhů dinosaurů. Ptáci i plazy patří mezi obratlovce. Samice kladou vejce se skořápkami a mají na těle šupiny. Z plazů mají nejbližší vztah k ptákům krokodýly. Rodokmen plazů nevychází z jediného společného předka. Jedná se spíš o množství vzájemně propojených vývojových linií, které postupem času vyústily v rozmanitou škálu současných šupinatých živočichů. Pro přežití v jakémkoliv typu prostředí hrají zásadní roli instinkty a specifické způsoby chování. U plazů mezi ně patří každodenní vyhřívání na slunci. Vzhledem k tomu, že nejsou schopni vnitřní termoregulace, musí se spoléhat na sluneční paprsky, které zvyšují jejich tělesnou teplotu a dodávají jim energii pro základní činnosti, jako je lov a obrana. Kromě toho sluneční záření napomáhá tvorbě vitamínu D, potřebného pro zdravý růst a silné kosti. Ještěrům slouží k útěku před predátory nebo ke schánění potravy dva páry končetin. Hadi si poradí i bez nohou. Ještěři i hadi umějí také plavat. Agama vodní má plochý svalnatý ocas, který používá jako pohon. Bezpečné útočiště nachází v jezerech a rybnících, do nichž se v případě potřeby může ponořit a zůstat pod hladinou i déle než hodinu. Korálové útesy v západním Pacifiku si za svůj domov vybrali vlnožilové. Při plavání pracuje jediná velká plíce tohoto elegantního mořského hada na hranici možností. Na jedno nadechnutí vydrží pod vodou celé hodiny. Obecně žijí plazy samotářským způsobem života. Společnost vyhledávají pouze v období rozmnožování. Pokud jde o hlasovou komunikaci, ve většině případů jsou to mlčenliví tvorové. Když se cítí ohroženi nebo ve stresu, vydávají obranné, syčivé zvuky. Komunikují také řečí těla. Syčící had v útočném postoji vysílá jasnou a srozumitelnou zprávu. Chřestýš používá jako varovný signál typický zvuk, který vzniká rozkmitáním chřestidla na konci ocasu. Samci gekonů hájí své teritorium a komunikují s potenciálními partnery prostřednictvím zvuků podobných štěkání, pískání nebo cvrlikání. Pokud chce samec chameleona přilákat partnerku, uspořádá pestrobarevnou podívanou. Spolu se střídáním nálad a teplot je to další důvod, proč chameleoni mění barvu. Nesnaží se tedy splynout s okolním prostředím, jak se mnozí mylně domnívají. Měnit barvu umožňují chameleonům dvě vrstvy kůže. Vrchní vrstva obsahuje pigmenty. Pod ní se nacházejí buňky z krystaly guaninu, které jako miniaturní hranoly odrážejí a rozptylují světlo. Prostor mezi krystaly se mění v závislosti na signálech vysílaných nervovým systémem. Když je chameleon v klidu,
Buňky jsou blízko u sebe a odrážejí světlo o krátké vlnové délce. To znamená modré nebo zelené. Vlivem vzrušení nebo stresu se buňky od sebe vzdalují a odrážejí delší vlnové délky, od žluté po červenou. Další zvláštností chameleonů je jejich způsob chůze. Chodí pomalým, houpavým krokem. Pravděpodobně se tím snaží rozmazat obrysy svého těla a napodobit listy třepotající se ve větru, aby unikly pozornosti predátorů. Chameleoni jsou dobrým příkladem toho, jak úspěšný může být přístup. Pomalu, ale jistě, v nikdy nekončícím boji o přežití. Všechny živé organismy mají jedno společné. Přirozenou potřebu zabezpečit pokračování rodu. U většiny hadů a ještěrů se nová generace klube na svět z vajec. Druhy, které se množí tímto způsobem, se nazývají vejcorodí. Mezi vejcorodé patří mnoho druhů chameleonů. Jejich samice kladou vajíčka 3 až 6 týdnů po oplodnění. V závislosti na druhu trvá vývoj ve vejcích až 24 měsíců. Mláďata chameleona Labordova dospívají rychle. Vlastní potomstvo jsou schopni splodit už ve věku 2 měsíců. Ale mají k tomu důvod. Žijí jenom 4 až 5 měsíců, v období, kdy je na Madagaskaru čas dešťů. Ne všichni ještěři mají tak krátký život. Nejvyššího věku, okolo 70 let, se dožívá varan komocký. Hadi obyčejně žijí kratší dobu. Tato mláďata smrtelně jedovatého Taipana menšího mají na prozkoumání vyprahlého australského vnitrozemí 8 až 10 let. Při líhnutí vytéká z prasklých skořápek bílek, který vyvíjejícímu se plodu zajišťuje potřebnou vlhkost a živiny. V okamžiku, kdy se malý tajpan vynoří z kožovitého vejce, měří okolo 47 cm. V dospělosti je tento druh 4x delší. Ne všechny samice plazů vejce po nakladení opouštějí. Tahle krajta s točením svého dlouhého těla vytvořila hnízdo, ve kterém jsou její vejce v teple a zároveň chráněná před predátory. Někteří plazy, například smrtonoši, jsou vejcoživorodí. To znamená, že vejce se nevyvíjejí v hnízdě, ale uvnitř těla matky, která pak porodí živá mláďata. U smrtonošů k tomu obvykle dochází na konci léta. Dospělí jedinci měří okolo 1 metr. Ve volné přírodě se dožívají až 15 let. Z hadů žijí nejdéle hroznýši, kteří se po světě plazí i 2 desetiletí. Jsou sice impozantní, ale rozhodně nepatří k největším přeborníkům v hadí dlouhověkosti. Haterie se dožívají i více než 100 let. Největší plazy na světě. Krokodýly mořští brázdí vody i déle než 70 let. Ze suchozemských zvířat patří prvenství velkým želvám. Tito obrovští plazy se pomalu, ale jistě plouží po odlehlých ostrovech, které jsou jejich domovem až 150 let.
Potrava je zdrojem energie pro život a u tak různorodé skupiny, jako jsou plazy, se setkáme s celou řadou stravovacích zvyklostí. Leguán mořský je výlučný bíložravec. Živí se vodními řasami rostoucími na skalách podél pobřeží. Někteří plazy dávají přednost smíšené potravě. Egerniím, což jsou velcí australští scinkové, nabízejí svěží deštné pralesy nekonečnou zásobárnu potravy. Mnoho ještěrů a všichni hadi patří mezi masožravce. Moloch ostnitý získává potřebné bílkoviny konzumací mravenců. Denně jich spoliká tisíce. Kameleoni se spoléhají na své lepkavé jazyky, které bývají stejně dlouhé nebo i delší než jejich tělo. Pro plazy je výhodné konzumovat vejce jiných druhů. Nemusí se namáhat slovem a dostat se k nim je relativně snadné. Varan obrovský zahání hlad velkými vejci australského emu. Pokud jde o maso, varani komočtí nejsou vybíraví. Tenhle právě narazil na mršinu. Ať je to mrtvé zvíře nebo čerstvý úlovek, varan komocký dokáže najednou spořádat až 80% své hmotnosti. Když se řekne had, často se nám automaticky vybaví jed. Ve skutečnosti je jich ale jedovatá pouhá šestina. Hadí jed jsou vlastně bílkovinové roztoky obsahující přírodní toxiny. Had je pomocí dutých zubů vstříkne do kořisti, kterou tím znehybní a nastartuje proces trávení. Některé smrti. Pevně se do ní zakousnou a omotají její tělo těsnými smyčkami, které postupně utahují, dokud jí nepřestane být srdce. Bez ohledu na to, jakým způsobem hadi loví, kořist polikají vždy v celku. Had doširoka otevře tlamu a opakovaně podsouvá dolní čelist pod ulovené zvíře. Zpětně zakřivené zuby mu jí pomáhají posunovat hlouběji do jícnu. Prostředí, které si zvolili k životu, ovlivňují plazy hned několika způsoby. Plní úlohu predátorů i kořisti. Kromě toho, že jsou hadi a ještěři důležitou součástí potravního řetězce, jejich potravní zvyky přispívají k regulaci počtu některých živočichů a zajišťují tak rovnováhu ekosystému. Masožravé druhy přirozeně hubí škůdce. Bíložraví plazy se zase podílejí na šíření semen. To jsou jen dva z mnoha příkladů, jak plazy, velcí i malí, pomáhají udržovat životní prostředí zdravé a odolné. Plazy člověka od pradávna přitahovali a podněcovali jeho fantazii. Někteří inspirovali mýty, jiní se stali kulturními symboly. Národy po celém světě přikládali hadům různý význam. Severoameričtí hopiové s nimi tančili v každoročním rituálu plodnosti, kterým prosili duchy o déšť,
Poté plazy vypustili na svá pole ve víře, že jim zajistí dobrou úrodu. Uroboros, had požírající svůj vlastní ocas, je starodávný symbol nekonečna, věčnosti a nepřetržitého koloběhu života. Hinduistický bůh Šiva, neboli pán zvířat, bývá zobrazován s hady obtočenými kolem krku. Vzhledem k tomu, jak hrůzostrašnou a nebezpečnou pověst hadi měli, symbolizoval tento náhrdelník Šivovu moc nad nimi i nad všemi ostatními živými tvory. Plazům bývaly často připisovány nadpřirozené schopnosti. V některých částech Afriky se lidé například bojí chameleonů. Věří, že dokážou získávat oheň ze slunce. Pro Indy jsou hadi symbolem štěstí. V této části světa vzniklo starodávné umění zaklínání hadů. Ale ne vždy byli hadi vnímáni pozitivně. V Bibli je had vylíčen jako lstivý tvor, který pokoušel Evu v rajské zahradě. S jejich domněle zlým a zákeřným chováním se setkáváme od starověkých bájí až po moderní literaturu a filmy, v nichž terorizují cestující v letadlech či mladé kouzelníky. V dnešním světě je hadí jed velmi ceněný. Používá se v medicíně mimo jiné k přípravě sér proti hadímu uštknutí. Ve slinách korovce jedovatého vědci identifikovali sloučeninu, která přirozeně zvyšuje produkci inzulínu, což by mohlo pomoci pacientům s cukrovkou. Ať už je považujeme za stělesnění zla nebo za hrdiny vědy, mají tito šupinatci zvláštní kouzlo a přitažlivost. Ale především hadi se nikdy netěšili velké oblibě. Špatnou pověst, která tyto fascinující tvory odedávna provází, postupně pomáhají napravit nové poznatky o jejich chování a biologických vlastnostech. Díky tomu dnes můžeme živočichy, kdysi považované mylně za slizké, brutální nebo děsivé, obdivovat, respektovat a vážit si jich. Navzdory své houževnatosti a dlouhé historii, to plazy v dnešním světě nemají lehké. Musí čelit mnoha problémům, od devastace jejich přirozeného prostředí, přes znečištění až po změny klimatu. Na populace plazů vyvíjejí tlak také nadměrný lov a sběr. A také zavlečené a invazivní druhy. Podle celosvětových odhadů je ohrožen každý pátý druh plazů, včetně pagekonů, některých druhů hroznýšů a mořských hadů. Řada z nich se ocitla na seznamu ohrožených nebo kriticky ohrožených druhů. Na situaci úspěšně reagují záchranné programy po celém světě. Na konci 90. let zavlečení predátoři decimovali velké scinky Oligosoma grande v oblasti Otagou na Novém Zélandu. Díky intenzivním odchytům z divočelých koček a fretek a výstavbě oplocení proti dalším savcům došlo k výraznému nárůstu populací ohrožených druhů. Za pouhé 3 roky se počet scinků zvýšil o 94%. Zatímco pro některé plazy znamená lidská činnost zkázu, jiní se vyznačují pozoruhodnou přizpůsobivostí. Mnoha druhům hadů a ještěrů se daří v městském prostředí. V teplejších částech světa jsou gekoni běžnými hosty lidských příbytků.
Všude, kde žijí plazy, lze podniknout jednoduché kroky ke zvýšení jejich šance na přežití. Jednou z možností je zakládání dalších parků a zahrad. Pozitivní výsledky má také snižování množství škodlivých látek a omezení poptávky po zboží vyrobeném z kůže plazů. To je to nejmenší, co můžeme pro živočichy, kteří obývali planetu Zemi už v době dinosaurů a dokázali přežít až dodnes, udělat. Kromě toho, že prokazují neocenitelné služby přírodnímu prostředí, jsou ještěři a hadi obdařeni fascinujícím vzezřením, ale i schopnostmi, jež spolu utváří obrovskou přírodní rozmanitost naší zeměkoule. A já jen dodám, jedinečné a jediné planety, kterou společně sdílíme. Českém znění Andrea Elsnerová, Petr Rychlý. Připravili Iva Korbelová, Evžen Kůz, Dušan Jurčík, Ladislav Krýsl, Jan Šubrt, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Aleš Sobotka. Vyrobila Česká televize 2021.